Vítá všechny mé diváky u další recenze. Máme tady Bishoujo Scarlet, což je soška z G.I. Joe od firmy Kotobukiya. Bishoujo je série, která se zaměřuje na postavy z různých filmů, seriálů, her a převádí je do anime stylizace, do takových pěkných slečen stylizovaných. A Scarlet, dámy a pánové, na první pohled vám nepřijde ani, že by měla nějakou extra stylizaci, tak dobře je promakaná, takže určitě pokud nemusíte dvakrát anime, tak tohle co by vám možná ani nemuselo vadit tolik, protože opravdu na tom obličeji je to prakticky nejvíc poznat těma většíma očima, jinak ani moc ne. Soška je vyrobená z umělé hmoty a pryskyřice pravděpodobně, je hodně detailní, nenašel jsem na ní žádný přetahy, nenašel jsem žádné nedodělky, je to opravdu skvělá práce a upřímně tato póza, kterou tady Bishoujo udělali, je opravdu parádní, je hodně akční. Strašně se mi líbí vlastně, jak ten podstavec zakomponovali přímo do té pózy, že to prostě není, že by postavička byla vyrobená a plácutá na nějaký podstavec. Tady máte dokonce udělaný jakoby výbuch, že po ní někdo střílí, že je to opravdu hodně, hodně akční. Scarlet se tady vlastně ohýbá nebo opírá přímo o tu skálu. Je to teda opravdu inspirovaný tou původní verzí Scarlet z komiksu a seriálu animovaného. Není to nic filmového samozřejmě, jsou to klasický G.I. Joe. Koukneme se teď na nějaké ty detaily té sošky. Opět strašně se mi líbí, jak tady udělali vlasy. A tady můžete vidět onen kukuč Scarlet. Hodně dobře udělané oči, žádné šilhání, trošku stínování ve obličeji. Hodně paráda, tady jsou ty vlasy, jak jsem říkal, tady prostě kouká jeden samcourek, strašně dobrý, tady má ten culík udělaný, taky strašně pěkná práce. Opravdu, když se kouknete, tak ty vlasy jsou ještě jakoby probarvené, že to není jednolitý výlisek, který by prostě měl jednu barvu, jako je to u některých sošek, že to odflákávají. Tady můžete vidět nějaký kouřový granát pravděpodobně. Tady na ruce má shurikeny, její kuši, to je tuším energetická, kdyby vás zajímaly, kde jsou šípy. Pak tady máme hrudník. Vlastně si můžete všimnout, že Scarlet má vlastně nějakou kombinézu, která je asi pravděpodobně nějaká kevlarová nebo nějaká vystužená podle toho, že je taková vroubkovaná, že má takovou texturu a přesto má vlastně teda ten overall, což působí takový strašně superhrdinským stylem a působí to hodně retro stylem, protože, jak říkám, je to podle původního seriálu a komiksu, takže se nemůžete divit, že tak to vypadá. Pak má dlouhé rukavice, opasek s nějakýma kapsama, vyšpulený zadek. Pak má tady další kapsičku. Boty má na vysokém podpatku. A zde má na nich opět další kapsu. To samý i na těhle z těch. Tý druhý holině. Za mě určitě paráda. Co se týče podstavce, tak ten je částečně dutý. Má tam napsáno 2019 Hasbro China, jelikož samozřejmě na výrobě figurky se podílí částečně i Hasbro, který musí poskytovat licenci, i když to dělá Kotobukiya. Hasbro přece jen vlastní licenci na My Little Pony, Transformers a tak dále, je to jejich brand, takže se není čemu divit, že je pod tím podepsané. Co se týče velikosti, tak na obale tuším, že píšou 1:7 nebo něco takového. Je to taková středně velká soška, pokud kupujete nebo si pořizujete například sošky od Diamond Selectu, tak je to stejná velikost, je to takové fakt něco průměrného. Myslím si, že je to tak akorát dostačující, aby vám to nezabíralo tolik místa na polici a zároveň to vypadalo hodně dobře. Takže dámy a pánové, pro dnešek je to ode mě vše
a já se na vás těším u dalších recenzí. Mějte se.